Na tom, tak. Tak, pomaličku, máš čas. Na něj, nic nemá. Bacha na armbar, bahu na něj, Davide, bahu na něj. A kousek po kousku to daj, bahu na něj, tahej to, nesilou. Davide, bahu na něj a tahej to kousek po kousku, tak pojď. David, bahu na něj celou dobu. A tahej to kousek po kousku. Davide, trej to ven tu ruku, tak, ještě. Nesmíš. Davide, nesmíš. Jenom to tahej, kousek po kousku, pojď. Kousek po kousku to vytáhej, váha na něj, vytáhej to, pojď. Pojď, kousek po kousku to tahej ven a furt na něj bahu. Ne, nejdi dozadu. Pojď, bahu na něj jde. Davide, bahu na něj jde. Tak, pojď. Tak, bacha na triangl. Davide, jsi z trianglu. Davide, nesmíš spojit nohy. Davide, jsi z trianglu, přešlápni to. Davide, jsi z trianglu, tak, přešlápni to. A na něj pojď. Prohráváš. Davide, to není dobré, musíš ho hodit, pojď, prohráváš. Davide, on je taky judista, ne s ním judo. Davide, on je judista, ne s ním judo. Pojď, hoď ho. Musím být agresivnější, pojď, první, prohrávat. Na záda mu vylez, na záda, prosím, i tam ten druhý hák. Ten druhý hák, pojď. Tak, přetoč. Staň ho dolů. Tak, pojď. Tak, máš body. And 1 point. One more for takedown. 1 point for takedown. Davide, varuje tě za pasivitu, pojď! Davide, varuje tě za pasivitu, pojď, přejdi si do mountu, pojď, on tě chce přetočit na druhou stranu. Tak, do mountu, pojď! A naboruj! Tak, výborně! 5-1 vedeš, super! Tak, dostaň ho. Aktivní, tak, pojď po skrycení, pojď. Roztáhni mu ty nohy, ať tě nepřemostuje, on bude jenom mostovat. On neumí koleno loketní unik. Ne, aktivní. Dostal si varování za pasivitu. Zkouší na ten krek za to kimono. Pojď po škrcení, pojď. Davide, pojď, furt musíš. Dostaneš ještě 2 varování pro na diskvalifikaci, pojď. Dělej něco, pojď. Tak. Zaškleď ho. Tak. Dobré, už jenom 55 vteřin. Pojď, zase pojď, chytaj ho. Dík po škrcení. Pojď. Pozor. Tak. Davide, 40 vteřin. Ne, tak pojď za spoječem. Půl minuty. Kde, ano? 20 sekund,
máš dvě tečky, pojď! Útoč! Nebo prohraješ, pojď! Přejdi si do jiné pozice, dělej, pozice!